Já si vzpomínám hlavně na tu slepotu, se kterou jsem neviděl to, co přichází, protože já jsem byl v takový věčný, hodně intenzivní honičce se státní bezpečností a nerad na to vzpomínám, protože jsem byl vlastně jednorozměrný, neustále jsem lhal, utíkal, kontroloval. A ta totální paranoia, která ovlivňovala rodinný život, já jsem spoustu let nebyl ani v hospodě, protože nebo v žádném uzavřeném prostoru, abych vždycky měl možnost utíct. A najednou se to zlomilo. Já jsem byl do toho vržený vlastně od začátku, protože pořád mě honili. Navíc já jsem s Petrem Úlem, mám vinu za to, že se rozšířila ta dezinformace o zabitém studentovi. A tak mě honili ještě pár dní a já jsem přespával různě po známých u Ivana Gabala a jinde. A my jsme věděli, že to je buď a nebo. Vůbec jsme nevěděli, jak to dopadne, nebyli jsme na nic připravení, což taky říká mnoho o tom československém disentu. A s Václavem Havlem jsme vymysleli ten název Občanský fórum a tam to pro mě nějak se zlomilo, protože něco bourat je v úplně jiná kvalifikace, a to říkám jako zedník, to umím, než něco stavět. A já jsem si po pár dnech uvědomil, že jdeme do politiky. A měl jsem hrůzu z toho, jak jsme nepřipravení. Protože mít zodpovědnost za stát to je těžká váha a tam neplatí žádný výmluvy. A v tom našem spolku nebyl vlastně nikdo, kdo by na to byl aspoň trošku připravený. Já si z disentu nepamatuju jedinou diskuzi, kde by se mluvilo o budoucnosti. My jsme nikdo nevěřil, že se dočkáme konce komunismu, a najednou to bylo. A v tu chvíli já jsem si řekl, že to pro mě končí tou porážkou komunismu a dodělám tu práci, tu jak já tomu říkám, osobní vendetu, a půjdu pryč. A bylo to takový hrozně nedospělý, protože jako já jsem z ničeho nic, když odešel Petr Pithart na českou vládu, po té, co se zhroutil, tak já jsem se stal vlastně šéfem Občanského fóra. A přitom jsem už 10. prosince 89 řekl, že den po volbách skončím. A měl jsem velikánskou kliku, protože tomu nikdo nevěřil. Z politiky se přece neodchází. No a já jsem toho 10. června 90 prostě nepřišel. A stal jsem se svobodným nezaměstnaným, což pak po většinu těch 30 let byl úděl, který jsem si sice zvolil, ale ne zcela oblíbil. Samozřejmě hrozně jsem si užíval to, že už se nemusím schovávat. A já jsem najednou se nemusel ničeho bát a já nemohl spát. Já jsem měl takovou podivnou reakci.
Politika je řemeslo, kultura má to svoje pravidla, které jsou postavené na zodpovědnosti a na důstojnosti. A jestliže vy vyhrajete takovýhle historický zlom, ritualizujete to do voleb, vyhrajete je s víc než 50%, a pak zasedne parlament a odhlasuje si akorát dvě věci, platy a 8 týdnů dovolený. Prezident odjede na 8 týdnů na Bahamy. Federální vláda odjede, si dá 2 měsíce prázdnin. Tak to je sebevražda toho státu. Já si velmi dobře pamatuju, jak se vrátil vyděšený Havel z toho Karibiku a vůbec nerozuměl tomu, jak to, že si Vladomečiar s Petrem Pidhartem něco tady domlouvali bez něj. A pozvali mě nahrát na nějaký nešťastný sezení a já jsem se tam poštěkal s Mečiarem. A už tam to bylo jasný. Tam nikdo neměl pozitivní vizi toho společenství. A od té doby už všichni jenom říkali, jaká by to byla škoda, kdybychom se rozdělili, ale nikdo neřekl, proč to je dobře zůstat spolu. A v různých obměnách tenhle ten nedostatek důstojnosti, zodpovědnosti, představivosti potom už jenom pokračoval. A mě z toho bylo smutno, tak jsem prostě utíkal pryč. No. Začal jsem dělat v Lidových novinách. Tam mě zakázali psát o těchto věcech, protože jsem předtím byl v politice a tak jsem se měl přeorientovat na zahraniční vztahy, což nebyla žádná bolest. No ale já jsem hlavně začal jezdit po světě, protože jsem chtěl pochopit, co se v podobných situacích v těch společnostech děje, když skončí válku nebo nějaký dlouhý konflikt. A začal jsem to studovat. A po letech teprve mi došlo, že to vlastně byla všecko vejmluva, že jsem jenom utíkal od vlastně rozpadající se vlastní rodiny a dlouho mě trvalo, než jsem se naučil jako považovat za důležitý ty věci, které jsou u člověka. No tak jsem se dostal do střední Ameriky a do Bosny, na Kavkaz a do Iráku a do Kosova. A po letech toho pozorování a studia jsem zjistil, že když jsem měl pocit, že když se dostanu do stále více kritických situací do těch válek, takže to bude jasnější. A najednou jsem pochopil, že ty války jsou všechny na jedno brdo, že jsme všichni stejný bez ohledu na rasu, náboženství. A že v těch konečných lidských věcech vlastně reagujeme všichni stejně. A to nejdůležitější poznání přišlo nakonec, když jsem zjistil, že i v těchto nejhorších situacích jediná cesta, jak se lidem dá pomoct, je hledat nejmenší společný jmenovatel. Já jsem v Bosně nebo v Iráku jako prostředkoval různé jednání a nejde to vždycky, ale když to jde, tak najednou se zachrání nějaký lidi, zachrání se nějaký barák památečný a našel jsem v tom smysl nějaký, že nejenom, že člověk nemá se podvolovat těm masovým vášním a
a vůdcovským řečem, koho všeho je třeba ještě odstranit, aby nastala ráj na zemi, ale že je dobrý starat se o ty možnosti nebo hledat ty možnosti nějakého usmíření nebo nestřílení tady a teď. No a po cestě se mi rozpadla rodina. Když jako 20 let utíkáte a lžete, zažíváte extrémní strachy, provokace. Jako mě pár měsíců před listopadem přinesli domů rakev. Mosazná jmenovka s mým jménem, jako takový vzkaz od Státní bezpečnosti. A ten život s tou paranojou je hrozně jednoduchý, protože za nic nemusíte, vy musíte jenom se zachránit. A navíc, když jste opatrný, a já jsem byl paranoidně opatrný, tak neustále lžete. I těm nejbližším. Vleze vám to pod kůži, stane se z toho způsob existence, který nevymažete přes noc. A ta svoboda je hrozná v tom, že vy se musíte naučit úplně jiný způsob komunikace. A musíte se naučit té pravdě. A zodpovědnosti, kterou ta pravda sebou nese. A my jsme s mojí ženou prostě se už nenaučili spolu mluvit jako normální lidi. A odnesli to děti. Jedna dcera skončila na drogách. Rozvedli jsme se, no a pak s řízením osudu se to všecko spravilo a já najednou mám krásný vztahy s dětma, i se svojí bývalé ženou, mám novou ženu a žiju krásný život penzisty. Mezigenerační konflikty existují od počátku lidstva. A každá nová generace má zákonitě pocit, že dějiny začínají až s nima. A my jsme teďka zase v takovém tom uzlu na historii, ve chvíli, kdy ty staré způsoby komunikace vlastně přestaly platit. A ty nový ještě vlastně nevíme, co znamenají, že jo. Před 30 lety vyšla neuvěřitelně vizionářská kniha Ubavíme se k smrti. A to, že v polovině 20. století přišla televize a ty lidi přešli na tu vizualitu a nezdělujou se už věci z očí do očí, ale vlastně přes spoustu filtrů těch komunikačních technologií, tak to je stejný šok, jako byl při vzniku rádia, při vzniku knihtisku. Ty mladí se s tím musí poradit, musí pochopit a jednou to pochopí, že jsou stejný jako my a že řeší úplně stejné problémy. Mně hrozně líto, že nejsem teďka mladej. Nebo hrozně líto. Je mi líto, že nejsem mladej, protože ten svět se teďka opravdu obrátil úplně jinak. Já dávám studentům za úkol, aby si vzali parlamentní vystoupení zaznamenaný Winstona Churchilla, kde v dolní sněmovně nesměli používat nic jiného než poznámky na A5. A v
těch přepisech, on má 6-7 řádkový věty, je to nádherný jazyk. No a to je jako minulou generaci, čili o 2 generace zpátky. No a dneska Donald Trump komunikuje se světem přes Twitter. Jo, to je ta změna, to je ta příčina toho zmatku, protože najednou ten svět je jenom o emocích. A jako mladý člověk, starý člověk, každý svoji nejistotu najednou ventiluje v těch výkřicích emocionálních. Já myslím, že krásným svědectvím ducha doby jsou internetové diskuze, kde se člověk schová do anonymity a vyřve se. A to je pro Boha stejný jako v těch 80. 70. letech, když jsme šli do divadla nebo do kina a v té tmě jsme najednou byli svobodní a mohli jsme při filmu Gandhi jsme mohli tleskat a ječet, protože jsme to vnímali, jako že to je o těch komouších a byli jsme šťastní. Jo. A teďka tím, že je to všechno na mým palci, na tom, tak je to ta emoce moje najednou jakoby může zasáhnout svět a mě může osvobodit. Je to zmatek, je to chaos, ale jako ta nešťastná proměna parlamentní demokracie. Jako dřív ta demokracie, Churchill tomu říkal, demokracie bedničky od mejdla, že jo? Protože když on chodil v tom svém okrsku volebním za mladá, tak mu vždycky postavili bedničku od mejdla před hospodu a on mluvil s chlapama z očí do očí. No a teďka jako na těch emocích je zvolený člověk, který komunikuje přes 140 znaků s celým světem. To je ta proměna. No není tím, že lidi jsou hloupější. Lidi jsou jenom v situaci, kdy můžou nebo mají mnohem větší prostředky, jak vyjádřit tu svoji nejistotu zbytí ve velkém světě.